Takže já vás opět všechny zdravím, tentokrát ne z lesa, a jak jsem v některým z minulých videí slíbil, tak vám teď ukážu, jak upravuju vyfocené fotografie vlastně hůb, a abych vám ukázal nějaký ty fígle, na který jsem postupně přišel, nebo mi poradili kamarádi. Rozhodně se s tím netajím, takže vám to můžu v pohodě ukázat. Takže používám Photoshop CS6, sehnal jsem toho tenkrát přes kamaráda, jsem sehnal levně tuhle licenci poměrně, takže vám ani neporadím, kde ji sehnat, protože normálně tenhle Photoshop stojí docela dost peněz, ale určitě se dá někde sehnat. Takže jdeme na to. Výhoda je, že je komplet v češtině, takže já se tadyhle najedu na soubor, otevřít jako. Tu fotku jsem si hodil na plochu, takže tadyhle ji mám. Je to takový krásný letní hřib. A otevřu si tady v kamera RAW. Je to asi pátá položka od zhora. Tam, kde toho je nejvíc napsanýho. Vlastně nejvíc těch položek. Tak, dáme otevřit. Tak a už vidím chyby, velikánský chyby na ty fotce komplet. Jo, ten hřib je celkem ostře vyfocený. Tady za ním v pozadí ještě jeden. Je to myslím někde z července, když to rostlo. To paráda. Křivý stromy, ty potom srovnám, to si ukážeme později. Teď jsem v režimu lupa. Jo, tadyhle to vidíme nalevo nahoře. V pravém menu zase tady máme různý, ani nevím, na co všechno je. Tady to jsou barvy, ty si pak ukážem taky. Ale nejdřív. Já v levém horním menu si najedu na tohle nastavení štětce. Je to tahle ikonka, je to pátá zprava. Tak, na to kliknu a nalevo už vidím, jak se mi tady rozjeli úplně jiný parametry a posuvníky. Takže já potřebuju tady stáhnout světla a expozici. Jo, vidím, že tady mám takový přeexponovaný místa, který to fotku rušej. Takže já si prostě takhle stáhnu, dejme tomu na minus 75, tady mám stíny přidaný, jako stáhnu na nulu. A zkusíme tam prostě přidám trošku takhle velikost na tu pětku a zkusím tady takhle stáhnout expozici. Jo, prostě tam, kde to tím štětcem vybarvíte, jako kde to přejdete, tak vám to vlastně načte ty parametry, které vy si tam nastavíte. Jo. Takže takhle to postavu z ty šišky trošku taky. Tak, tadyhle malinko taky ťuknem. A už vidíme, že to je lepší, ale ještě to není ono. Takže si dáme tadyhle zase vpravo nahoře nový. Ono nám to naskočí úplně se stejnými parametry. Jo. Tak a já si přejdu tadyhle klobouk třeba, protože tam vidím taky, že tady v tom místě přeexponovaný. A teď si můžeme zkusit takhle hejba s těma parametrama. Jo. Tady vidíme, prostě, že to udělá cokoliv, jak to nastavíme, tak to zůstane. Jo. A vždycky nám ta vrstva, kterou používáme, tak nám takhle hodí ikonku, kde s ní začneme. A když na tu ikonku najedem, tak nám to ukáže místa, vlastně, který jsme s ní upravili. Jo, takže já to nechám zhruba. Ještě to je moc, to přidám. Takže na těch minus 85. No a tadyhle zas naopak bych trošku světel přidal, že dáme nový. Přidáme takhle trošku expozice na plus třeba 25 a uvidíme. Vždycky se to dá dodatečně upravovat. Takhle přidám stíny, nějakých 60, no zhruba. Tady si pohneme s velikostí štětce. Jo, a tadyhle si přidám prostě takhle, kde mám úplně zase tmavý místa. Jo, kde nejsou ty světla, tak si je tam prostě přidáme. Jo, to je obrovská výhoda tohohle Photoshopu, že jdou takhle upravovat vlastně jenom části těch fotek a tadyhle do toho lesa taky, aby trochu vynikly ty stromy tam v tom pozadí. Tak. No a ještě bych z toho hřiba tadyhle maličko, a nebo to uděláme ještě jinak. Dáme si zase nový. A já tady tu expozici takhle stáhnu jenom lehce, ty světla stáhnu úplně, nebo ty stíny, dá se říct. A zkusíme si přidat trošku zřetelnosti. A vytáhneme si toho hřiba vlastně de facto do 3D. Jo, takhle, že ho trošku jakoby
aby ta houba na ty fotce vynikla prostě, aby bylo vidět, že tam je dominantní. Jo? A naopak zase tohle pozadí, když dáme nový, tu zřetelnost zase naopak stáhneme takhle a třeba ještě i ostrost. Jo? A já když to tady někde přejedu takhle, tak se nám zase to pozadí trošku ještě rozostří. Jo? Jo, tohle vlastně můžeme, aby to tam bylo jenom jako kulisa. Vlastně jo, a trošku to třeba takhle v tom pozadí rozostříme. Ta houba z toho pak jakoby vystoupí a je to, bych řekl, takový okulahodnější. A teďko se podíváme, já to zase zmenším tady na standard velikost a podíváme se, vrátíme se vlevo nahoře do lupy, do první ikony. A tady a nalevo, čtvrtá zleva, jsou stupně šedi. Tak a dáme si sitost. A vidím, že tady je nadspaný moc modrý, že tady ty větvičky v sobě mají hrozně modrý barvy a je to nepřirozený. Takže já tu modrou z toho normálně, když si z toho takhle úplně vypnu, tak to bude úplně nejlepší. Takže já ji úplně takhle, jo, když ji přidáme, jak nám tam najede, a já ji z toho prostě úplně stáhnu. Protože se tam vůbec nehodí. Tak se sitostí ničeho jiného asi hejbat nebudu, ale dám si odstín, možná tu zelenou maličko, tady vidíte, že jo, co vám to začne dělat v těch odstínech. Tu zelenou takhle přidám zhruba těch plus 10, plus 6. Podíváme se na červenou, je tam nějaká červená, to spíš přidáme malinko, aby ona půjde spíš jako do ty oranžový, třeba na těch šiškách je takový přirozenější. Zkusíme ponovat s oranžovou, vidíte, co to dělá. Jo, prostě, protože ta zrcadlovka to vyfotí a ty barvy tam kolikrát dá nepřirozený trošku, takže takhle bych to viděl, že to je jakž takž přijatelný. Ještě koukneme na žlutou. Ne, se žlutou hejbat nebudu. Ta byla vyvážená celkem dobře. Podíváme se na světlost, tady tu modrou, když co uděláme, když tu modrou stáhneme. No, anebo naopak, když ji přidáme, tak to je moc. Takže necháme ji takhle asi na minus 6 a myslím, že ta fotka už teď je relativně koukatelná. Když si myslíme, že fotka už je jakž takž koukatelná a barevně vyvážená, tak prostě dám otevřít obraz. On se nám tam do toho načte a teďko jsme už zase zpátky normálně ve Photoshopu. Vidím, že mám křivý stromy poměrně. Tak to zkusím trošku srovnat takhle, že dám oříznout. To je tady vlevo menu. Mám tam poměr stran 4:3, to je jako je standardní. Tak a když si najedu takhle vedle toho obrázku, vedle ty fotky, a posunu myší kamkoliv, tak se nám to naklání, to vidíme. Tak, ono to sice tady na té straně, já to oříznu. Tak, a já to takhle trošku srovnám, aby to nebylo úplně okatý, to si myslím, že je lepší. Takhle. Tak dáme Enter a ono se nám to ořízne do toho. A ještě kousek tu fotku oříznu dolů, aby nám zmizely. Tak, já myslím, že takhle to bude úplně ideální. Tak a tadyhle mi zbylo kousek přepálený oblohy vzadu, takže si tady v levém menu vemu klonovací razítko. Tak zvětším si takhle nějak trošku velikost, to bude ideální. Tvrdost nechávám na nule, aby ty přechody byly plynulý. A teďko zmáčknu levý Alt a levý tlačítko myši. Pustím a ono mi to nabralo tam, tady mi to nabralo. Vidíme, že kolečko mám nahoře. A vlevo od něho dolů je křížek, odkud to bere vlastně data z ty fotky a klonuje mi to tam, kam já dám ten kurzor. No, takže tímhle tím si takhle zaretušu tyhle ty rušivý místečka a ty fotce a to je všechno zhruba. Tak si už, no, tadyhle možná maličko, tam to je takový, no, dobrý. Tak, tady z toho klobouku samozřejmě něco tam nechám. Ta houba s tím rostla, je to přirozený, ale tadyhle pár těch zrníček takhle zepředu taky překlonuju. Vždycky zmáčknou Alt, ťuknout vedle, levým tlačítkem myši pustit a
pak už cvakáte jenom tlačítkem myši, vlastně to tam nanášíte. Jo. Tak, já myslím, že je dobrý, nebudu se to dál zdržovat. Takhle to jde samozřejmě vychytat, úplně ten klobouk jde vyzobat, jo, ale bylo by to na půl hodiny, nechce se mi tady s tím teďko zdržovat celý tohle video. Takže mám tu fotku jakž tak, taky doostříme, takže nahoře v menu filter, zostření, doostřit. Já používám tyhle ty parametry, de facto přeostřuju to v tuhle chvíli, jo, dám OK. A pak dám znova filtr a mám tady od Topazu koupený plugin, stojí to pár stovek a je to úplně super věc, Topaz Denoise 5 na vychytání šumu z fotografie. Jo, já dávám tohle ten light. Tak a tady vidíme, když přejíždíme, když s tím pohneme, tak se nám tam vrátí ten šum, jak to bylo originální. Když to pustím, tak vidíte, co to udělá, jak ten šum mizí. A já tady ještě posuvníkem malinko přidám. Tak, to je ono. A vidíte, jak to vyhladí tu fotografii. To je mnohonásobně zvětšená. Já myslím, že takhle to bude ideální. No, a dělá to tak, že to vlastně, že to... Ta fotka si nechá svoji ostrost, ale nemá šumy. No, teď to projede ten progres. Už to pracuje, ono to chviličku trvá. Ale jde to celkem rychle. A teď už uvidíme, jak se nám to... Tak, to promítlo, tady fakt vidíte, že jsou ty šumy téměř pryč, když ho hodněkrát zvětším. Tady vidím, že mám šum z foťáku, přímo to zrcadlovky, jaký dělají. Takovýhle tečky bílý, nebo červený, nebo modrý, jak se tomu foťáku zrovna chce, tak... Ale není to tam většinou pak vidět. Tak, a to by asi bylo všechno. Tohle mám, takže dáme uložit. Ono nám to tam nabídne nějakou úplně jinou položku. Takže my to vrátíme zpátky normálně, že chceme JPEG. Tady je vykřičník, že tohle to už máme, ale to, na to prdím, protože stejně upravuju kopie fotografií, ten originál mám vždycky schovaný. Tak základní strany, tady hlavně je potřeba nastavit to na maximální, aby tomu zůstala kvalita komplet. Uložíme a je to. Tak, tady se to teď vždycky na něco ptá, tak dávám ne, protože jinak by to ukládalo nějaký soubor někam a to já vůbec nepotřebuju. A teď vám ještě ukážu, jak fotky zmenšuju. Zmenšuju je v Zonru 13, i když už teď je 15 a možná i víc, tak mě ta 13 úplně bohatě stačí. A vím, že ten Zoner umí úplně perfektně zmenšovat fotku pro web, aniž by ztratila ta fotka kvalitu. Takže já si takhle udělám, dejme tomu, chci dát někam na web, tak uděláme 1024 rozměr na 768, to je takový standardní rozměr, že jo. Tak, tadyhle můžeme ještě doostřovat, jo, mám tam nastavený super sampling, to je takový hodně jemný, ale nebudem tu fotku, samozřejmě přeostřená fotka není taky dobrá, ale honce bych tam ještě takhle přidal. Tak, ale myslím, že bude ideální, tady ještě můžeme doladit barvy. Lehce, tadyhle si dáme výchozí a přidám tam maličko kontrastu ještě, aby ta fotka trošku vynikla. No a já myslím, že s tím nemusím víc laborovat, možná trošku gamy, aby tam jakoby se přidali trošku světla, oživila se to. Ještě trošičku toho kontrastu, no a myslím, že to bude, že ta fotka teď je koukatelná. Jo, tady vidíme, že se tohle stmavilo u pozadí. A tam tady OK. A tadyhle nám soubor, uložit soubor a uložit JPG pro web. A on nám to ten JPEG uloží. Tady samozřejmě, že existuje, dáme to přepsat. Tadyhle nám nějakých 87 třeba zkusíme procent. Nějakých 165 kB. Ona ta fotka bude větší ve finále. Tak, máme to uložený. Tak, a když se podíváme, se nám uložila, tadyhle. Tak, ta fotka má 207 kB. Jo, a je takováhle, de facto nestratila na kvalitě a myslím, že to je super, že tohle se dá prezentovat na webu kdekoliv. Jo, to, a to třeba ten Photoshop takhle ty fotky zmenšit neumí. Vždycky ta fotka někde zase dostane šumy zpátky a
neumí to takhle pěkně zmenšovat pro ten web, protože většina houbařských webů má omezení limit fotografie na 300 kB. A v tyhle velikosti má okolo těch 200 vždycky. Takže to si myslím, že je paráda. Takže to je zatím všechno. Pokud budete chtít, tak ještě uděláme nějaký jiný fotky, které jsou zase jinak vyfocené, vyžadou zase jiný úpravy trošku. A doufám, že pokud se vám tohleto video líbilo, že k němu zase dáte like. A těším se na vás při sledování dalšího videa. Doufám, že už z lesa a s panem Jesse Jamesem. Mějte se zatím krásně a ahoj.